Znepokojuje Českou národní banku současný vývoj na trhu nemovitostí? A proč centrální banka reguluje trh s hypotékami? I na to se zeptám Jana Frajta, ředitele samostatného odboru finanční stability České národní banky. Dobrý den. Dobrý den. Jak tedy ČNB hodnotí současný vývoj cen na trhu nemovitostí? Česká ekonomika prochází od roku 2015 poměrně silným oživením, výrazným poklesem nezaměstnanosti a v poslední době taktéž začínají rychle růst příjmy domácností. A tím se zvyšuje ochota domácností půjčit si a pořídit si nové bydlení. A banky jim na to ochotněji půjčují než v minulosti. Za této situace je přirozené, že ceny nemovitostí rostou. Nicméně v posledním roce se růst cen nemovitostí dostal do takových úrovní, které jsou nejen nejvyšší v Evropě, ale zároveň jsou rizikové z hlediska budoucnosti jak pro ty, kteří si půjčují, tak pro ty, kteří ty úvěry poskytují. Dá se tedy říct, že ČNB považuje současné ceny nemovitostí, tedy domů a bytů, za nadhodnocené? Ano, již v červnu letošního roku při zveřejnění poslední zprávy o finanční stabilitě jsme konstatovali, že ceny bytů naše metody považovaly ke konci loňského roku za mírně nadhodnocené v řádu několika procent a naše analýzy ukazují na ten samý vývoj i v polovině letošního roku. Nicméně zároveň varujeme trh, že některé fundamenty, pomocí nich se posuzuje úroveň cen nemovitostí, mohou být také z hlediska dlouhodobého nepřirozeně a neudržitelně příznivé. To se týká zejména úrokových sazeb z hypotečních úvěrů, které jsou skutečně mimořádně neobvykle nízké. Proč u nás vlastně právě v poslední době došlo k tak rychlému růstu cen nemovitostí? Za rychlým růstem cen nemovitostí ve většině regionů České republiky stojí řada poptávkových i nabídkových faktorů. Za prvé to je určitě mnohem větší optimismus domácností, pokud jde o jejich budoucí příjmy. Troufají si vzít úvěr a koupit si byt. Dále se k tomu přidává poptávka po bytech jako investici, která se mnohým jeví jako atraktivní a část těch bytů je pronajímána i krátkodobě přes nové digitální platformy. Na nabídkové straně působí nepříznivě to, že povolovací řízení v Praze i v některých dalších městech je dosti pomalé a staví se méně bytů než v minulosti. Také bych nezapomínal na některé demografické faktory a na to, že lidé mají tendenci se stěhovat z některých regionů do těch, které považují za dlouhodobě perspektivní. A celkově to vede k tomu, že v Praze a některých městech těch bytů není dostatek a ceny rychle rostou. A bohužel ty ceny se stávají v porovnání s příjmy velmi vysoké, možná jedny z nejvyšších v celé Evropě. A dá se říct, že k tomu rychlému růstu cen bytů a domů přispěla i sama Česká národní banka tím, že dlouhodobě udržuje úrokové sazby na nízkých úrovních? Tak to vypadá na první pohled. Nicméně nízké úrokové sazby jsou globálním fenoménem, kterým se Česká republika nemohla vyhnout. Upozorňuji na to, že pro úrokové sazby z hypotečních úvěrů nebo úvěrů na bydlení obecně jsou rozhodující výnosy dlouhodobých státních dluhopisů. Mnohem více než nastavení krátkodobých úrokových sazeb centrální bankou. No a výnosy dlouhodobých obligací jsou mimořádně nízké prakticky ve všech vyspělých zemích s několika výjimkami a po českých státních dluhopisech je v zahraničí vysoká poptávka, která vede k vysokým cenám a tím pádem k nízkým výnosům. V posledních měsících dochází k určitému žádoucímu růstu těchto výnosů, nicméně situace je dosti nejistá. O tom, co bude dále, zda ty výnosy dále porostou, rozhodne situace v eurozóně do značné míry, která je v řadě aspektů riziková. Pomůže schladit růst realitního a hypotečního trhu i fakt, že Česká národní banka v srpnu po téměř 10 letech začala opět zvyšovat své úrokové sazby?
Určitě vyšší měnové politické úrokové sazby jsou z našeho pohledu potřebné, nicméně úrokové sazby nejsou ideálním nástrojem k dosahování cílů v oblasti finanční stability, přece jenom jsou používány k dosahování cenové stability a pokud bychom chtěli po nich ještě více, tak by měnová politika České národní banky mohla být přetížená a dlouhodobě málo účinná. Právě proto se při dosahování stability v bankovním sektoru mnohem více spoléháme na naše makroobezřetnostní nástroje a na nástroje, které máme k dispozici jako dohledová a makroobezřetnostní autorita. Jaké nástroje to tedy jsou v případě finanční stability? Česká národní banka má k dispozici v zásadě dvě skupiny nástrojů. První skupinu představují nástroje kapitálové regulace, konkrétně kapitálové rezervy. Týká se to především tzv. Proticyklické kapitálové rezervy. To je nástroj, který vlastně umožňuje bankám vytvářet v dobrých časech rychlého růstu úvěrů polštáře pro horší časy. A když pak ty horší časy nastanou, tak z té rezervy, z toho polštáře mohou čerpat a udržovat své obchodní aktivity v normálním módu bez nějakých výraznějších narušení. Česká národní banka je nicméně při používání toho nástroje uvážlivá, neboť je poměrně plošný a dopadá na celou škálu úvěrových aktivit bank. Nicméně bankovní rada v květnu letošního roku rozhodla, že sazba této rezervy bude zvýšena 1% od poloviny příštího roku, neboť růst úvěrů byl rychlý nejenom u hypotečních úvěrů, ale také v oblasti spotřebitelských úvěrů a úvěrů poskytovaných v některých segmentech nefinančních podniků. Druhou sadou nástrojů, kterou používáme, jsou naše vlastní, které jsou zaměřeny specificky na trh úvěrů na bydlení, zejména na hypoteční úvěry. A v té oblasti používáme 3 úvěrové ukazatele. A jaké to jsou? První ukazatel bývá označován zkratkou LTV, což je poměr výše úvěru k hodnotě zástavy toho úvěru ve formě nemovitosti. A ten slouží především k ochraně samotných bank. Cílem toho nástroje je rozdělit riziko rozumně mezi žadatele úvěr a samotnou banku a také pro obě strany vytvořit správnou motivaci. A pokud je ten nástroj dobře používán, tak by se nemělo stát, že banky v nějaké krizi či recesi utrpí z těch hypotečních úvěrů dramatické ztráty. To je ten úvěr, u kterého platí, že by klient neměl získat větší úvěr na pořízení nemovitosti než ten, který odpovídá 90% jeho hodnoty? Ano, v zásadě vycházíme z toho, že klient by neměl financovat nákup celé nemovitosti čistě na úvěr a v současné době doporučujeme bankám, aby financovali maximálně 90% kupní ceny té nemovitosti a zároveň, aby těch úvěrů, které mají hodně vysoký poměr LTV mezi 80 a 90%, poskytovali maximálně 15% z objemu nově poskytovaných úvěrů v jednotlivých čtvrtletích. A jaké další ukazatele ovlivňuje Česká národní banka v případě poskytování hypoték? Česká národní banka začala používat aktivněji ukazatele DTI a DSTI, které se zaměřují hodně na situaci domácností, které si půjčují, konkrétně na to, zda výše dluhu nebo výše dluhové služby z takového úvěru není příliš vysoká k příjmům toho člověka nebo té rodiny. A tím, že stanovujeme určitá čísla a ta čísla sdělujeme bankám, indikujeme, kde už ten úvěr může být hodně rizikový a kde by si ty poskytovatelé, zejména tedy banky, měli dát hodně velký pozor. A pokud takový úvěr poskytnou, tak by to umět velmi dobře odůvodnit. Jak se banky k vašim doporučením staví? Banky v zásadě naše doporučení dodržují, jakkoliv jim to někdy při změně doporučení chvilku trvá. Když tedy banky vaše doporučení víceméně dodržují a současně také platí, že podíl nesplácených úvěrů je u nás velice nízký,
Nebije Česká národní banka zbytečně na poplach? Banky jsou povinny řídit rizika svého podnikání a umí to velmi dobře při posuzování rizik jednotlivých klientů. Mnohem horší situace nastává při řízení rizik spojených s makroekonomickým vývojem. To se samozřejmě bankám mnohem hůře posuzuje a není to až tak jednoduché a proto Česká národní banka musí občas naznačovat či doporučovat. Bankéři jsou sami pod tlakem konkurence stávajících institucí. Občas vstoupí na trh noví ambiciózní, agresivní hráči, kteří tu konkurenci dále zesílí. A bankéři samozřejmě pod tlakem konkurence, pod tlakem potřeby zvyšovat obchody a získávat či udržovat tržní podíly, mohou někdy zapomínat na to, že kromě řízení krátkodobých příležitostí je také třeba dlouhodobě obezřetně řídit rizika a ta rizika mohou podcenit a pak se vlastně vzniká prostředí pro ztráty v budoucnosti. Zde vstupuje Česká národní banka, která má určité povinnosti a také specifické znalosti, které vlastně může bankám sdělovat a poskytovat jim vodítko pro činnost. Když doporučení ČNB fungují, proč Česká národní banka usiluje o získání zákonných pravomocí v oblasti regulace hypoték? Tedy o to, aby mohla místo současných doporučení bankám nařizovat, jak velké hypoteční úvěry mohou poskytovat ve vztahu k ceně a k příjmům žadatele. Ano, v současnosti bychom možná právní nástroj nepotřebovali, protože instituce naše doporučení dodržují. Nicméně z dlouhodobého hlediska nelze očekávat, že tomu tak bude najisto vždycky. Mohou se nám během několika let objevit na trhu noví hráči, zejména nebankovní, případně zahraniční pobočky, které mohou přistupovat k našim doporučením s mnohem větší benevolencí. Proto se domníváme, že je důležité mít možnost stanovat určité parametry ze zákona a tato možnost nám i v budoucnosti umožní udržovat na trhu rovné podmínky. Jaký vývoj na trhu nemovitostí očekává Česká národní banka v nejbližších měsících nebo letech? S ohledem na příznivý ekonomický vývoj a zvyšování dynamiky příjmu domácností určitě poroste poptávka po úvěrech i po bytech a lze očekávat, že ceny bytů dále porostou, jakkoliv určitě mírněji než v předcházejícím roce. Pokud jde o vývoj úvěrů, tak opět je nezbytné počítat s tím, že ta poptávka zůstane vysoká a banky budou mít také zájem vlastně úvěry poskytovat. Na druhé straně vidíme, že dosavadní opatření České národní banky začínají fungovat a ty vysoké objemy nově poskytovaných úvěrů se meziročně zastavily, jinými slovy jsou stále vysoké, ale přestávají růst. To je samozřejmě z našeho pohledu správné, nicméně to nemusí trvat dlouho a budeme velmi pečlivě monitorovat, jak ta situace dále bude probíhat. A jak by Česká národní banka zareagovala v případě, že by docházelo k dalšímu rychlému nárůstu cen nemovitostí a zájmu lidí o hypotéky? Česká národní banka má k dispozici doporučení, které funguje a pokud bychom viděli rozvíjení spirály mezi nemovitostmi a úvěry na jejich pořízení do nějakých nebezpečných úrovní, tak bychom samozřejmě doporučení mohli dále zpřísnit či některé jeho parametry rozšířit. Mohli bychom také použít nástroje kapitálové regulace, zejména zvýšení sazby proticyklické rezervy, ale jak jsem uvedl, jsme v tomto velmi uvážliví, je to skutečně plošný nástroj, kde musíme dvakrát měřit. Jakým směrem si myslíte, že se regulace České národní banky tady v nejbližších měsících vydá? V nejbližších měsících je nutno počítat s tím, že Česká národní banka bude deklarovat poskytovatelům úvěrů očekávání rozumného chování prostřednictvím dohledového benchmarku, kterému by se ve svém chování skutečně měli přizpůsobit. Co je to ten dohledový benchmark? Můžete to nějak vysvětlit? Dohledový benchmark je sada doporučení bankovního dohledu, kterým popisuje,
jakým způsobem by měly banky při rozhodování o poskytování úvěrů postupovat. Ta doporučení jsou jak kvantitativní, tak kvalitativní a jsou samozřejmě v souladu s naším doporučením pro poskytování hypotečních úvěrů. Pokud jde o další opatření, Bankovní rada České národní banky v prosinci letošního roku vyhodnotí vývoj v posledních 2 čtvrtletích, posoudí, do jaké míry jsou naše doporučení dodržována, zde dochází k nebezpečnému rozvoji spirály mezi cenami nemovitostí a úvěrných pořízení a zda jsou stávající nástroje nastaveny adekvátně. Já vám děkuji za rozhovor a budu se někdy příště opět těšit na shledanou. Také děkuji, hezký den.